Pomoc, zajde po mě kramové! Do piče! No, vyjebaní! To je kokotko volený, co mám. Čekat, co zomri! Nenám svoji bazuku. Já jsem vyvolený! Běhá za mnou! Kokot, to je jak vole, tak ta... Ježišmarja! Pavouci! Já se bojím! Kurva! Ne! Kurva, ten mikrofon v tom větru, nebo... Do prdele! Kurva! Zabil Boťa! Ty nejsi vyvolený, ale vyhulený. Já jsem vyvolený! S minigunem! Nelos sem, ty malej hajzle! Vypadni! Já si zakrpal nějaký prskou jirku. Kaj seš ty hovno? Víš o tom, že se můžeš oživit? Dělaj to, do prdele, s tobou vidím to. Tak, ten jsem já nemesí zmrdí. Takže teďka na stůl nové, ne pravidla, zemří. A já jsem se schoval, někde tam, prdeli úplně. Takže tady seš. Užil si z toho nemesí se, že? Jo, strašně moc, mám byla budu 14 spiritu. O, teď budu nemesí z já. Ty z hajzle. Takže on se kamo netočí. Oni se prostě tučí. Přesně takhle, točte se. A to už bylo stačilo. Počkej. Tak vedle sebe, přesně. Bolí mě ruce. Pobyl se točit spolem. Pane bože. Oj, Beško! Bečko, pojďme všichni! Budou oni na Bečko? Ano, trochu. Svět umírá. No prdele, Honzo! Vlastně, ty jsi v enemy týmu. Tam to. Ne. Petře, pojď tady za mnou, kde seš? Vidíte, jak jste zase pomovali. Takže jako budeš zmrazovat, mě chceš říct. Jo. Pojď se nám dostaneš. Jenom 1100. Takže bude ten epigram, mě chceš říct. No my, pozri se. Kolik má? To je veda. Jenom 3000 HP, nech mě. Erika! To má. Co tady na mě lozíš, uteč, prosím tě. Kej, stupně. Filoména. Felobelon. Felkem. Kolko máš na pe? 3555. Co senka lozíš, uteč. Kolko má, 10 000. A uteče. Ne! Já si tam teda zaujím. Musíš si restartovat CS-ko celý. Ne, Rekonek nepomůže. Zapneš a vypneš. Ten Fortnite, jedna šestka. Ano. Takže jako budete po mně furt házet ty vaše fire granáty. Ano. Ne, já budu hodnej. Yeah. O, si mě nepřišel hodnej. Fenom, já budu hodnej, fakt neboj. Fenom, kod ze si. Doma. To vím. Mám tam 5
Feno. Fena má. A, B, C, D, E, F, G, H. A, B, C, D. To je celá abeceda, kterou umím. Já se Fenomko. Já vím. Doma. K, O, K. Fenom. No. Doma. Kde? Doma. V penisu. Někam. Už mám jen 2000 hápek. Čo ti dává? Takže jako furt budete být tam vystřelit. Dobrý. Nebíge zombie GOP. Ale vy to nevíte. Kolko máš HP? Já? 200? 200? 400 už mám. Ty matku! Pardon. Jasné, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, za tebou, debilku. Mrtko. To čo mám? Vyhráli jsme na to! Na to! Dobrý den. Čau. Tak je viděl. To po? Mami, mě si. Já jsem Hannibal Spector. Spector. Mami, prosím. Mami, prosím. Co robí, jakože já vím, co. Nepíšte do toho chatu. Nebo čo? Ne. To je za sebou. Fenomek. Ajajaj, level up, motherfucker. Oh, bitch. PVP. Radio Blaník FC. Vendelín. Vendelín kokos. Úplně čekal jsem odpověď, co to je. Dívej, ej, dívej. Ty nebudeš je dávat ty záda. Vůbec se na mě nedívej. Do. Pane bože. Nazar! Uteč. Vypadni. Počko, já jdu. Vypadni. Vůbec se na mě dívej. Vůbec. Tady máš léčení. Vypadni. Proč? Já to hrili. Prosím, nenávám, co hrujo. Vendelín. Co o co? Jsem bazuku, já tě mám hrát Fenom. Jak myslíš Fenom? Ale já to... Ale já bazuku mě nemůžu, já jsem Hannibal Spector. Ha, Fenom, jak tě mám hrát? Hon, Phenom. Jak říká tady Vendeli, že Phenom. Pero. Nebyla do té skrinky moc tam. To to je díl. Jdu Fortnite. Jdu Fortnite. Ahoj. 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 Jaj. Čau. Ahoj. Čau. Jaký zm... Ah.